V souvislosti s Mezinárodním dnem žen je tady další video, které se bude zaměřovat na vnější úpravu, především na vlasy. A ne, nečekejte žádný tutoriál, jak být v armádě princezna, ale spíš praktické rady, tipy a důvody, proč je důležité se o vlasy starat z hlediska bezpečnosti. Začneme krátkým zhrnutím toho, co říká nově revidované nařízení. Muži dlouhé vlasy mít nemohou. Na záhelku a na bocích můžou být dlouhé 3 cm, na temeni hlavě 6 cm. Účes nemůže být nijak výstřední a muži se nemohou ani splétat vlasy do copánku. Obecně platí, že vlasy musí být přirozený barev. U žen na délce nezávisí. Stačí jenom, aby měly vlasy staženy nad okraj límce. To neplatí v případě tělesné přípravy a sportu, kde můžou mít vlasy staženy pouze do copánku nebo do ohonu. A teď už k důvodům, proč je nutné se na vlasy zaměřit. Pokud si vlasy správně a pevně stáhnete už ráno, pravděpodobně nebudete muset nic řešit celý den. Rozpuštěné vlasy můžou způsobit úraz nejen vám, ale i těm, co jsou okolo. V průběhu jakéhokoliv výcviku děláte spoustu pohybů a je hrozně jednoduché, aby se vlasy uvolnily. Můžou se vám pak zaseknout do batohu, do zbraně, nebo vám můžou zastínit výhled tak, že zakopnete. Každá pokrývka hlavy vám dovolí trošku něco jiného. Když máte baret, můžete si k tomu vzít i takový ten donut. Co se týče bigošky, většinou potom můžete splést jakékoliv copánky. U helmy už je to trošku složitější, většina lidí nemá rádo, když jim ty copánky tlačí na hlavu. Další bezpečnostní věc, která se týká toho, co si dáváte na hlavu, a teď konkrétně masky. Ujistěte se, že máte vlasy správně stažené z hlavy tak, aby se vám maska jednoduše nandávala a sundávala. Na kurz základní přípravy si vemte dostatek gumiček, ale pouze v přirozených barvách. Černá, hnědá, případně nějaká béžová. Dostatečné množství pinetek. Hodí se mít po ruce gel, abyste zajistili malé dorůstající vlásky. Teď už k jednotlivým účesům. Mojí nejoblíbenější variantou budou tyhle copánky, a to z toho důvodu, že se dají použít i na kratší vlasy. Vlasy z toho pak nevypadávají a nemusíte u toho používat gel. Pokud vám vlasy z drdolu vypadávají, je úplně nejjednodušší koupit si nějakou širší gumičku nebo čelenku a dát si ji klasicky přes kratší gumičky. Pro upevnění ofiny je vhodné si přední část vlasů splést do copánku. Pokud chcete vypadat jak z náborového letáku do americké armády, nešetřete na gelu a můžete si hrát s různými obrazci. Plně dostačující je ale i rovná pěšinka. A kolik času mi to zabere? Copánky asi kolem 5 minut. Pokud si ale z vlasy chcete trošku víc hrát, doporučuji si nechat zrcátko. Jinak vás spolubydlící budou prochlídat stejně jako mě.